Do dnešního podcastu přijal pozvání Ivo Šorn. V té době to bylo nějaký jako zabezpečení nějakých provozních, měsíčních provozních nákladů rodiny, což bylo kolem 50 tisíc. Zdravý minimum. O tři roky později a letos se mi to vlastně podařilo. Šel jsem do toho po hlavě a během 2-3 měsíců jsem začal všechny byty prodávat a velmi úspěšně jsem je zhodnotil a pak se šlo do další fáze. Jsem nevěděl vlastně, jak to dál uchopit, aby to nebylo o tom, že koupím třeba poslední byt a pak už strop. Kvůli čemu to bylo? Hypotéky? Hypotéky. Takže přátelé, hlavně na hypotéky. A to ti tady nechci nějak pochlebovat. Hodně sně přetočil tu hlavu. To bylo pro mě z ty naší spolupráce asi úplně to nejzásadnější, co jsem si z toho vzal. Naše devíza byla rychlé jednání, peníze v hotovosti a prostě okamžitě jsme jako rezervovali. Neměnil bych to ani za nic. Ani za nic bych to jako nevracel. Doporučuju to každému.